Takže čau čau lidi, zdraví vás Radon.cz a s ním je tady Honzis. Dár. Takže ne, my to nějak nechcem protahovat. Něco mi zjistil. Ano, snížil jsem výkon, to taky vím. Bandicam docela do džere a proto mi bliká myška. Ne, jo dobrý. Jo, on se to přepl to schéma, to prděl. To budu muset, ale ta text přijímala. No nic, no, tak tady o tom jsem nechtěl mluvit. Možná to aj vystřenu, nevystřenu, protože bych ho neuměl. No a... takže my chceme informovat jenom dneska, že budeme dělat livestream kolem 7 hodiny. Tudíž za za 4 hodiny budeme dělat livestream. To už všechno je připravený, že jo, Honzi si? Má volat. Jasný. Zatoč. Co? Zatoč. Čím? Volantem. Ano, slyšíte to? Já ležím v posteli, protože ty zablokovaný záda, což u mě asi možná víte, nebo nevíte, nevím, asi ne. A teďka to asi budem končit, že Honzi si jenom, že prostě ten livestream, chci vás informovat o tom livestreamu. Nevím, možná se mi bude i randa, možná se bude docela hojně, takže nevím, budem kecat, ale možná to bude ze hry, možná ne, možná, nevím prostě. My ten livestream nějak chceme udělat, ale nějak tak, aby nám kvůli tomu nepadal engine zero. Tudíž Traktor Simulator 2 je nestabilní hra. A na to jsme i psali v němčině, jsme to museli nějak přelouskat přes ten. Já jsem to tam teda psal s Radimem, že jsme tam psali nějaký chyby, jo, do toho, jak bude 2013 nebo 14. Jo, takže my jsme o tom psali, že to je prostě strašně stabilní engine, všechno v tom je nestabilní. A i ta hra. Tudíž tam dáte nějaký blbej mod a máte po srandě. Takže co ty mám spuštěný? Jo, to je ten YouTube. Takže my se s váma loučíme. Čau čau. Tohle byla informačka o livestreamu. Kdo chce, dáme odkaz vlastně. Takže čau. Čau.